už je na zelenou. Prasata. Je tam trošku na to šlápnu, tak stihneme i zelenou. A jo, tak jedeš na červenou, tak to jo, tak ty jsi na to odporný. No. Tak ty jdeš určitě na zelenou. Někdo může zastavit. Mám to řekl takhle. To je děláš, ty vole. Blbeček nějaký. Tak bude na tom, tak bude někde, ne, jako, na, určitě jsem mi nenakládal. Bude někde, ty vole, tak debil. Přiš to?